se z dalšího videjka a dneska tady máme další videjko z Minecraftu a dneska se společně podíváme na takovou zajímavou mapu, která se jmenuje The Pickaxe Quest. V podstatě tady v tomto videjku se budeme snažit vycraftit úplně ten nejlepší, nejzbrusovnější, úplně nejvíc vymazlený pickaxe, který jste v životě mohli vidět. Popravdě, já jsem v životě taky takovýhle pickaxe ještě nikdy v životě neviděl, ale na téhletý mapě si ho dokážeme vycraftit a jsem celkem dost na to zvědavej. Jako, jak to nakonec bude vypadat. Nicméně, pokud se vám bude videjko líbit, nezapomeňte hodit like, když by tady bylo třeba 800 lajků, byla by to vážně pecka a jdeme se do toho vrhnout. Tato mapa by měla obsahovat i zároveň nějaký ty voice liney, takže by nám tady někdo, no, k nám by tady někdo měl dát za chvíličku možná mluvit. Jdeme se na to kouknout. Hello. If you are here, it means you want to craft the best pickaxe in the land. Aha, chceme. Get your hopes up. It requires a lot of work. And honestly, I don't think you are up to it. Cože? On mi říká, že prej. On mi říká, že prej na to nemám. Cože? Že... Prej, že mám odejít. On mi teďko říká, že proč seš tady ještě dávno furt. Aha. Tak jako díky, no. Řekl jsem ti, odejdi. OK, co tady máme? Pickaxe, teda nějaký sticky lidi. Rotated stick. A stick dvakrát, dobře. Takže cápek k nám mluvil. Oh, crafting recipe. Máme crafting... Aha, tohle je recept, jak si udělat nějaký pickaxe. Dobře, jdeme si teda tím pádem vycraftit pickaxe, lidi. Rotated stick, boom, boom. No to vážně funguje. Not even wooden pickaxe. Za $1? Aha. OMG, you finally did it, congrats. You have crafted the worst pickaxe in the land. I am so proud of you. This pickaxe can only break coal. And it's really slow. To si děláš legraci, ne? Počkat, takže já když v podstatě si vezmu ten pickaxe do ruky, tak dostanu slowness, saturation a night vision. Dobře, v tom případě on mi řekl, že prej tím pickaxem můžu zničit pouze a jenom coal. A že je hrozně pomalej. Takže my musíme najít nějaký coal, který máme teda tady. Takže já můžu vycraftit, no vycraftit, můžu vykopat. Oh, and it also kills you once you mine a block. Probably I should have mentioned that earlier. Wow, kámo, díky, že jsi mi to řekl až teď, že tím, jakože, když to zničím, nějaký coal, tak se mi ten pickaxe zároveň zničí a mě to zabije. Díky moc, kámo, díky moc. OK, máme ale problém. V podstatě to, že máme coal, který se jmenuje Super Rare Coal. Don't drop this on the beacon, dobře, beacon beam. Na tohle to máme vyhodit. Ale právě problém, že teda nemáme žádný pickaxe už, to je jako pěkně na prd, jo. Nemůžeme vzít tady od tohohle cápka Nikody Pro, to je ten tvůrce, co udělal tu mapu. Možná bychom tohoto teda mohli hodit na to. Wait. Why did you activate the coal dimension portal? Please don't leave me. Exclamation mark, exclamation mark, one, one, exclamation mark, one. To se sakra děje. Dobře, hodili jsme to teda tady na to. A on se nám vytvořil portál do koulového světa. To si děláte ze mě legraci. Jdeme do toho, lidi. Wow, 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 lidi. My jsme v koulovém světě. WTF? Co se sakra stalo? Co tady máme v tom? Black Magic Portal Drop. Block. Dropping on the grey stairs to change their orientation. OK. A tady máme nějaký button, na kterém je napsáno start. Aha. My to musíme dostat do toho červeného tamhle. Teď bude konec. Jasný. Takže počkej, já to přetočím. To je pecka. A počkej, on to nepokračuje dál, takže tím pádem já to musím dát stop. A jdeme to udělat znova. Dobře, tohoto se dostane... Ježdě, dej mi to rychle. Proč se to nechce změnit? A jo, počkej, já to můžu dát jenom na Grey Stairs. Tak to teda tím pádem teďko nevím, jak to mám udělat, protože... Já asi vím, co. Jo, tohle to musíme otočit. Tyhle ty otočíme sem.
Tyhle otočíme tímhle směrem. Dej mi to prosím tě, díky. Tady musíme dát stop. OK. Tohleto přetočíme. Aby to šlo tímhle směrem. Tohleto, ježišmá, já jsem to přetočil moc. Tohleto přetočíme sem. Tohle půjde sem krásně a mělo by to tam do toho asi narazit, no, mělo by to tam asi bejt. Uvidíme, jak to dopadne, schválí lidi. Tohleto půjde sem. Jak to dělá ty zvuky, ne? To je super, ty kráso, skvělá propracovaná mapa, musím říct. Toto je fakt mega. Šučná to, krásně to dojede tam, kam by to mělo dojet. Uvidíme, co se stane v podstatě dál. Počkej, pojď. Yes, získali jsme nějaký věci. Don't ever leave me again. It's dangerous out here. I'll bring you back home. OK. Vrátil nás zpátky. Cápek jeden hajzlík. Dobře, a my jsme získali teda nějaký věci. My jsme získali Stone Fence a Magic Coal. Nemáme tady zase... Crafting Recipe máme zase, krása. Z dvou fenců můžeme... Jo, můžeme udělat nějaký coolovej. OK, jdeme teda tvořit nový pickaxe, lidi. Coal pickaxe, který má hodnotu už tentokrát $10. Co to udělalo? Don't get your hopes up yet, this pickaxe is still bad. Co tím můžeme vykopat? Nic. Lidi... Já nevím, co tím můžu vy... Iron tím můžeme vykopat! By the way, did you know that the coal pickaxe breaks blocks beneath you when you use it? Interesting stuff. Column D. To si dělá, jak jsem měl legraci. Prej, že jako kdykoliv vykopeš prostě s tímhletím blok, tak to pod tebou zase zničí ty bloky. A prostě se dostaneš tím pádem do lávy. Wow, díky moc. Díky moc, mohl bys mi to říct, prosím tě, příště dřív. Díky, kámo, díky. Dobrý, ale získali jsme Iron Ore. Který teda nechápu, k čemu mi bude. Schválně, víte co, já to hodím prostě tady do toho a čau. Nestane se nic? Jako minule? Taky nic? Můžu to hodit do portálu? Prej ne. Co s tím Ironem? Mám hodit sem? Aha, tak prej, že jo? Použili jsme ten recept na to, aby se to krásně zapálilo, ale uvidíme, jak to dopadne. Hej, co s toho vykopem? Iron ingot, OK. Super rare. Iron ingot. A máme to zase znova hodit na ten beacon, takže uvidíme, jak to dopadne. Kam nás tentokrát hodí? Are you about to leave me again? Wow. Why can't you just stay here? Don't leave me again. Please, PLZ, PLZ. Sigh. PLZ, PLZ. OK, ale dostali jsme se úplně totálně do nový zase dimenze, která je Ironová dimenze, ty kráso. Gem items, 50 points, klik. Dáme, co to tady máme? Summon cooldown. Summon, ne, Snowman Strange. Snowman lifetime. No to ani nechápu, co to je. Summon Snowman? WTF, my jsme si summonili nějakýho teda sněhuláka, který evidentně útočí na ty zombíky, dobře. Ale oni ho teda zabijou, což je teda pěkně na prd. Získali jsme teda 2 pointy. Dáme si dalšího sněhuláka, aby teda on začal útočit na ty zombíky, krása. 5 pointů máme, můžeme to dát, tady dáme upgrade. Dobrý, upgradenuli jsme si teda summon cooldown, je teda 5 sekund. Máme tam 2. Dobrý, pojď. Musím říct, že tyhle miniry jsou celkem zajímavý, jakoby v podstatě na této mapě. Že v podstatě máte mapu, na který máte vše možný různý minihry a je to zajímavý, ty gráso. Dobrý, máme teda 4 pointy. Potřebujeme jich minimálně... No, já teď mám popravdě nevím, kolik jich potřebujeme. Potřebujeme dalších 5, aby jsme měli další upgrade. Hele, už jen 3 sekundy. To je super. Tady ten summon time, tenhle se bude hodit, protože můžeme aspoň víc jakoby dávat víc těch sněhuláků na ně a bude to daleko rychlejší, tím pádem bude mít daleko víc těch pointů, že jo. Na další potřebujeme zase znova 5 pointů, dobře, berem. Máme max, takže máme za 1 sekundu.
Tím pádem, když já na to budu takhle právě pravým tlačítkem klikat, tak by měli furt automaticky zabíjet tomu. Samodovat by se měli další a další sněhuláci. A oni budou furt střílet na ty zombíky, takže to bude super. Bude mít za chviličku spoustu pointů. My potřebujeme v podstatě tady to 50 pointů, aby jsme získali nějaký teda věci. Ale já si upgradeu asi ještě tady tohoto, máme max. Takže oni jsou teď docela silný. Což je celkem super. Hele, máme těch 17 pointů už, hej. Wow, máme max, takže oni teďko přežijou díl. Nice. Takže ty pointy teďko půjde jedna radost, ty krása. Ty pointy by měly teďko být celkem dost rychle naspavnovaný, což je celkem super. Takže nabereme 50 pointů a půjdeme si vzít ty věci, kterým vlastně my potřebujeme. Ty krása, těch tam je, děláš si ze mě srandu. Ty sněhuláci, vtf. To je super. Jak tam úplně jedou, ne? Já už mám 46 pointů, takže za chviličku máme pade. Pojď. Zapte ty zombíky, máme 50. Wow, máme věci. Look how many mobs are there. This is so dangerous. Come back home. Dobrý, zase nás to portlo zpátky. Máme další věci, máme Iron Stick, Magic Iron Ingot. Oh, tady máme nějaký crafting recepty, takže já se kouknu, co to tady máme. Dobře, máme Iron Ingot a tohleto, to z toho víme, že dostaneme teda Iron Krumpáč. A tady máme potom další věci. To jsou jedny a ty samý, VTF? Nechápu, proč mám jedny a ty samý věci, ale OK, máme teda novej Krumpáč. What are you doing? It's forbidden to craft an iron pickaxe like that. You need to smelt the iron first. What the f... Mám to prej nejdřív jakoby... Vy to? Vypálit? Ale proč sakra? To mi jako vysvětlete. Uvidíme, co z toho dostanem. Burnt iron ingot? Proč mám sakra černej? Dík, takhle se normální krumpáč neto, nekraftí, vtf. Nechápu celkem, jako. Ale dobře, tak teda tím pádem budeme vykraftit a máme Iron Pickaxe, který má hodnotu už 100 dolarů. Wow. Dobrý. The Iron Pickaxe gives you extra iron no matter what you mine. Dobře. Dáváme prej extra iron, ať už cokoliv vymajnuju, takže uvidíme, co můžeme vymajnit. Možná tady ten redstone? Na 100 pro. Proč? Proč See? Lidi? Anvils are made of iron. You are rich. Ježiš, to je takovej dement, že prej, dá ti to extra iron, cokoliv, ať už cokoliv vykopeš. Já jsem vykopal tady nějaký redstone, teda aspoň teda rubín, dobře. A ono to na mě hodilo nějaký anvilky a prej, že anvilky jsou dělaný z ironu. Jsi hrozně bohatý. Wow! Kámo, vážně, toto teda máme znova hodit na ten beacon, aby jsme se teda dostali do jiný zóny. I will not let you leave again. Don't you dare going into that portal. You'll regret it. Proto se vyfotím, protože se mi to líbí. Dobrý. Hele, prej se nemáme dostávat sem do té zóny, že prej nás varuje. Ale sorry, já tady jsem, čau. OK. Hruby plus jeden point, falling block minus jeden point. Jo, tak to bude problém, lidi. My se musíme dostat tamhle za tím rubínem, aby jsme získali jeden point. Ale kdykoliv na mě něco spadne, tak získám minus jeden. A já mám dostat 10 pointů. No to si ze mě děláš srandu. Jak to mám sakra udělat, hej? To jako fakt jako nechápu, tohleto neuděláme, lidi. Tohleto bude hodně těžký. Nebo počkej, já se schválně zkusím dostat tamhle za tím rubínem. Ale dobrý, mám jeden, ne, počkat, já mám teďko jenom jeden, protože já jsem, evidentně na mě něco spadlo. Dobrý, tak jo, jdu to proskákat, čus, jeden, a zrovna mě padnu, počkat, já to budu proskakovat, jo, prostě, budem proskakovat, čus, zatím se mi to daří. Ty kráso, 4 body, 5, 6, pojď, 7, 8 nemám. 8, jeda, 7, 6, 7, pojď, skákej. Ještě jeden, 2 potřebuju. Ještě jeden, pojď sem, mám to, pojď, 9 mám, dohajzu, 8. 9, pojď,
Dobrý, vypadí, vypadí, jo! Wow! Wow, wow, wow. A jak se to se jí za to zadělalo? This connection is broken. You are going to suffocate. I need to get you out of there. No, tak mi dostaň pryč, prosím, děkuju. Nice. Wow, ty krásu, tak to bylo hustá miniře zase. Dobrý, máme tady další crafting recipe. Takže koukneme se na něj, jak vypadá. Jo, potřebujeme to zase dát samozřejmě tady do tohohle, aby jsme se vycraftili ten nejlepší krumpáč, takže... I won't even tell you what the pickaxe does. That's what you get for leaving me. Za to, že jsem prej odešel od něj, tak mi neřekne, co ten pickaxe dělá. Wow! Ale má už teda hodnotu $1000, což je teda fakt super, jo. A máme teda vycraftit tady ten emerald. Teda, vykopat. Díky, no. A neřek mi nic, ne? Prostě... Neříká fakt vůbec nic. OK. Získali jsme super rare emerald. Nemáme to prej dávat zase na ten beacon, takže uvidíme, jak to dopadne. Ha. How are you going to leave now? Prej, že nemám odcházet a dal mi tam prostě ten bedrock, ne prostě apé. Ha. Aha. Jako celkem nečekal jsem, že prostě se mi podaří prostě jen takhle tím normálně projít, jo. Ale dobrý, nebe dál, tohle ten portál se mi taky líbí, jak ten předchozí, krásně, ten červený byl ale daleko lepší, jo. Tak jo, hej, dostali jsme se do nějakého emeraldového světa. Mně se hrozně líbí tady ten blok, jak to máte průhledný a máte to, prostě taková ta, jak to říct, prostě vypadá to jak portál, hej. To je fakt super. Dobře, click to start, co se bude dít? Drop the items to move the emerald block. Make emerald block. Počkej, the emerald block can only stand on lime wool. Make the entire board green wool to win. Aha. Jenom na limeu. To je tady tohleto, jo. Tak to bude zajímavý. Dobře, takže dobře. Jdeme se do toho dát. Dáme... up. Dobrý zvuky to dělá, hej. Dobře. Nahoru, teďko půjdeme sem. Dobře. Teďko bychom měli jít dolů. Sakra, jsem blbej, já jsem to dal moc. Ty kráso, tak tohle bude trošku... bože, jsem hrozně zbrklej. Tohle bude obtížnější trošku, než ty předchozí. Musím se dostat teďko dolů. Tak, sem. Co máme vůbec tady toto? Sign? Nevím k čemu, a Block of Emerald máme ještě potom, nevím taky vůbec k čemu. Tak, dostali jsme se sem. Co kdybych já udělal takhle kolečko? Počkej, já když to vezmu tudy, tak... Dobře, já to schválně zkusím, uvidíme, jak to dopadne. Sem. Sem. Teďko bych se měl dostat sem. Nahoru. Nahoru. To by potom mohlo vyjít, ty kráso. Uvidíme, jak to dopadne. Teďko se dáme dolů. Ty zvuky jsou superový, ty kráso. Neříkejte, že ne. Kdo sakra tohoto vymýšlí? To fakt jako nechápu. Jo, a když já se vrátím... Aha, aha. Když já půjdu sem. Teďko půjdem dolů. Sem. Nahoru. Wow. Ještě vejš, půjdem. Good. A teď se musíme dostat až sem. Nahoru, nahoru. Dobrý. Wow, počkej. Zatím to je v pohodě, jo, musím říct. Krása, sem, dolů. Dobroš, nahoru. No, potěš pán Bůh teďko. Počkej, nahoru. Sem. Nahoru. Sem. Sem. A dolů. To je to musím dělat takhle. Klikatě ty kráso, to je hrozný. Dobrý, lidi, já to mám. I won't even say anything this time. Prej, že mi nic neřekne, ale dobrý,
portujeme se zpátky. Máme teda věci, ze kterých my můžeme vykraftit nějaký krumpáč a uvidíme, jak to dopadne. Ukaž mi crafting recipe a prosím, ať už je to ten nejlepší krumpáč, co si kdy můžeme udělat. Prosím. Má hodnotu 10 000 dolarů. Thank you so much for the pickaxes. I am surprised you didn't figure it out yet. All of the pickaxes you have crafted are useless alone. I just needed someone to retrieve items from all dimensions and craft these useless pickaxes for me, and I tricked you into doing it. That was so easy. And now I will finally obtain the best pickaxe of all, combining all the other ones you have made for me. Just gotta figure out how to craft this thing. Hang in there, I obviously didn't hide the pickaxes here anyway, so don't move. Prej někde schoval ty pickaxy. Máme tady crafting recipe. Ukaž mi ho. OK, takže takhle můžeme vycraftit ten nejlepší krafták, nejlepší pickaxe v celém našem životě. Celkem jsem dost zvědavý, akorát kde on teda schoval tyhle ty pickaxy. Kde on je schoval do hájzlu? A tohle se vyfotíme, proč ne? A on je musel teda někde tady schovat, takže my je musíme jenom někde najít. Tady nahoře, že by to mohlo být. Tamhle nahoře by to mohlo být, ty kráso. Dobře, takže já se schválně zkusím dostat tam. Jo, to bych tam ale musel já nejdřív jakoby doskočit, že jo. Takže pojď sem, krása, nahoru. A aha. Mám ty pickaxe lidi, krása, dobrý. Můžeme se dostat rychle k tomu krafťáku a můžeme si vytvořit ten nejlepší pickaxe, který v životě my můžeme nějak sehnat. Ale jak to ještě uděláme? Počkat, do prostředka patří emerald. Počkat, emerald tam, iron a nahoře, jo jasný, už to vidím, dobrý, v tom případě, takhle, já to můžu tak mít i otevřený přesto, jasný, tohoto můžu dát sem a ještě tohoto sem a ironovej sem a tohoto dáme krásně sem, wow! 100 000 dolarovej pickaxe. Hello, this is an automated message sent to anyone that crafted the ultimate pickaxe. Your closest portal has been redirected to our location, the mining dimension. This dimension will completely activate your pickaxe and it will be a good and safe place to test it. OK, lidi, máme ten nejlepší pickaxe, který vy v životě můžete někdy dostat. To si ze mě děláte srandu. Wow! OK, portál si vyfotím, ten se mi líbí. A jdeme dál. Skvěle se jdeme dostat do tý... Where did my pickaxes go? Dude, where are you? I can't see you. Are you in the mining dimension? That dimension is shielded. I can't get a lock on you. Leave it now. My můžeme tady těžit úplně totálně všechno, co chceme, lidi. Mining dimension máme, jo? Máme... Selected staircase, WTF? Sneak to change. Máme na tom schopnosti. What? Vidíte to, lidi? Oh my god. Počkej, Fkem můžeme aktivovat schopnost. What? Cože? Tu nám to takhle ukáže všechny ty bloky, které my tady můžeme vykopat. Co to? Or converter. Rovnou to z toho uděláš prostě... Oh my god. Dobře, další schopnost. Staircase, jo? Že nám to udělá džouru jakoby dolů, že můžeme mít staircase. Wow. Tak to je ten nejlepší pickaxe, který v životě kdo někdo udělal, ty kráso. A ten Newcrest je nejlepší. OK, lidi, jdeme se kouknout, co nás tady... Co tady v podstatě máme dál? There is nothing behind this wall. Don't dig it. Oh, tak to se mi líbí. To se mi hodně líbí, tohleto. To je hodně nice. Lidi, neříkejte, že tohle není ten nejlepší pickaxe, který jste v životě vy viděli. Co máme tady nahoře? Tam něco bude. Tam lidi něco bude. Tam byl jenom smajlík, aha, tak nic. OK, jdeme se dostat dál. Co je tady dole?
Prosím, ať je to něco superovýho, ne jenom takhle láva, jo, tak nic, no, tak nevadí. Ale jdeme se rychle dostat tady za to. Voda. Secret Lab Entrance. To je hustý, jak tady máte ty portály. Do not cross. Dobře. Dostal jsem se tam, tak co jako. Já nevím, jestli tady něco mám hledat nebo ne. To je to nejhorší, lidi. Já mám takový dojem, že bohužel tady v této mapě to je asi úplně totálně všechno, co tady můžeme dělat. Ale... Nevím, ale lidi, je to fakt superový, neříkejte, že ne. To je fakt pecka mapa a i tohle ten krumpáč je úplně totálně mega luxusní. Neříkejte, že ne, to je fakt pecka. Lidi, tak teďko jsem se koukal a teďko je to úplně totálně všechno, co v té mapě můžeme udělat. V podstatě tato mapa skončila tím, jak jsme prostě dostali ten pickaxe a jakmile jsme se dostali do této zóny. Což je prostě super a já myslím, že toto je fakt pecka mapa. Doufám, že se videjko líbilo, pokud dáte like, my se uvidíme lidi někdy příště u dalšího videjka a doufám, že bude něco podobného, takhle, nebo jako jestli nebude, tak to vážně škoda, protože tohoto fakt je pecka. Dobrý, mějte se a zatím, čus. I'm